Ahoj, tady Mikuláš z kapely The Switch. Dneska jsme se, nechci říct tady sešli, ale dneska si ukážeme skladbu Peruť, na kterou jsme vlastně měli i klip. Je to opět skladba z desky Svit. A opět si začneme takovou předváděčkou jednotlivých motivů, ze kterých se vlastně ta skladba skládá. Plný začátek se hraje. Jenom připomenu, opět je to lazení CGC, což je taková klasika, vlastně všechny skladby na té desce budou tady v tom lazení. A drop C, takže CGC, F, A, D. Začátek skladby hrajeme na třetí strunu, na vlastně v Cčku, a toho na další kytaru jsou dohraný akordy, které jdou takhle. Potom v další části rozvedený ještě vejš. Nástup klasický oktávy, který jsou tam kvůli tomu, aby to celé působilo tak jakoby zatěžkaným dojmem, že to není normální akord, ale je to jenom oktáva, což má dělá mnohem větší kotel. Sloka je úplně jednoduchá, to je jasný. Jedeme vždycky základní tón a krátkou vyhrávku. Všechno to je v triolách. A jde to asi takhle. Další tón je na osmém pražci, potom na pátém a na sedmém. Nástup na refrén je trošku složitější, to byste možná potom, až to budu hrát celý, se vám špatně okoukalo. Jedná se o dva rychlé záseky a takzvaný hammering na 12. pražci na 3. C struně a pomalinku to vypadá asi takhle. Jo, a v tempu potom to vypadá. Takže to je jenom taková drobnost, která by se vám špatně možná okoukávala. Refrén klasická, opět oktáva, tak jak ji najdete v každé písničce. To už je velmi snadný okoukat. Potom trošku složitější ještě může být mezihra, kterou bych vám rád ukázal pomalejc. Opět začíná celá ta mezihra, pasáž breakem, který je před refrénem. A jedeme mezi hru vždycky dvojhmat akord a prázdný kilo C k tomu vlastně, takže... do oktávy. A opět refrén. Pak už se všechny pasáže vlastně jenom opakujou. Úplný konec, kdy se po bicích přidává celá kapela, kytara s basou, je už jenom takový jedno kolečko, který se neustále opakuje až do konce, na který se potom připojí solo, který hrajeme od 13. pražce. A začíná vlastně na poslední dobu, takže je to... A to točíme pořád dokola, pak už se na to jenom připojí solo, který je velmi jednoduchý a věřím tomu, že i bude dobře okoukat, ale proč to zahraju ještě pomalejc. Potom... Vlastně. Takže teď si zahrajeme celou tu skladbu tak, jak ji hrajou naživo. To znamená, že některé kytary proti
tomu podání, jak je to na desce, tam můžou chybět. Nicméně takhle i na koncertech uslyšíte.